Hrozný, pořád je v tomhle programu málo ženských, s tím musíme něco udělat. Sami tady uhlíř, co pak to je něco ke koukání, no, tady zase. S tím musíme něco udělat. Tak, budeme začínat. Budeme začínat. Halo, střihněte nám tam hlasatelnu. Kde je ta ženská? Kde je zase ta ženská? Měla tady bejt. No měla tady bejt, tak běž do hlasatelny, vem to za ní. No honem, ať začneme. No, když to odhlásí. Ženský potřebujeme sehnat. Vážení televizní diváci, již po páté se setkáváme v pořadu s mnoha slibým názvem Gala Super Show. Promiňte, ale dřív to opravdu nešlo. Vám to snad neřekli? Pozvali mě sem jako záskok za kolegyni, ale dřív jsem to opravdu nestihla. Času dost. Klídek, klid. Hezky se vydýchejte, připravte se, budete nám tady hlásit za chvilku. Ale klid, diváci, nespěchaj, mají času dost, my taky máme času dost. A co kdybych šel zatím vařit kafe, co? A co kdybych šel zatím vařit na piano, co? Sná moje legrace, to si užije. Podívejte se, já už jsem připravená, takže až budete chtít, tak řekněte. Chceme. Světla svítí, klapka klapne. Budem tančit, zpívat, hrát. Ten, kdo si nás dneska zapne, ten nebude litovat. Show, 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 světová show. Show, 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 světová show. Zní salvy potlesku, je to show po česku, to jinde na světě nedokážou. Takovou show nedokážou. Show, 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 show. Jediný váš vlídný pohled způsobí, že začnu tát. Já bych se třeba i rozvedl. Teď pojďte pro lidi hrát. Show, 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 světová show. Show, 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 světová show. Zní salvy potlesku, je to show po česku, to jinde na světě nedokážou. Takovou show nedokážou. A já nevím pořád, v čem byl ten problém. No, ona jako nechtěla vůbec, jo. Ano. V tom nejsem honěný a okolo toho líte nic. Jsem jí zatáhl do garáže, taky nic. Pak jsem do ní nalil 2 litry a už to bylo v pohodě. Takže benzín chyběl. Vy s tou Škodovkou máte ale pořád něco, pane profesor. Ne, já vám něco řekl, já mám taky Škodovku. Nevadí vám, že už dávno natáčí? Nevadí. No jo, vadí, pozor. Vítáme mezi námi profesora Mladého, který... Josefa. Prosím? Josef. Vítáme mezi námi profesora Josefa Mladého. Z Ústí. Vítáme mezi námi profesora Josefa Mladého z Ústí. Nad Labem. Vítáme mezi námi profesora Josefa Mladého z Ústí nad Labem. No nezdržujte, jeden. Ano. Já ale nic nemám. Vy jste říkal, že budete dneska hovořit. Můžu vám říct téma. Vy jste říkal, že budete hovořit na téma folklor. Ano. Vážení přátelé, folklor, to je pilíř. Moraváci se o něj opírají. Plzeňáci mají svůj folklor. Jihočeši. A my na severu nic. My jsme hledali, pátrali a naše práce nakonec přinesla ovoce. Podařilo se mi ve zbořeništi Baráčnické Rychty najít starou krušnohorskou kroniku. Při bližším ohledání jsme zjistili, že ji drží v ruce poslední žijící Krušnohorec, který dnes přijel do Prahy na pozvání Československé televize. Cesta, Lojzíku. Kradli mi kufr. A co v něm bylo? Bony. Plnej kufr, samý bony. Říkali, že to v Praze letí, tak jsem vzal rovnou celý kufr. A ukradli vám všechno?
No, jedna zbyla. Já už vím, ty jsi v Praze poprvé, viď? Jseš to poprvé? No, řekni nám, jak se ti v Praze líbí. No, je to tady pěkný, máte tady pěknou náves. A nejvíce mi líbí, jak v tom sklepě jezdí ta tramvaj. Parádě. Já jsem se chtěl zeptat, pane profesore, jak se tu objevili Krušnohorci, myslím, z toho historického hlediska? No, tohle všechno se můžeme dočíst v naší krušnohorské kronice, kterou má Luizík tady. Já bych to podle. No, takže, co je tohle a co je tohle? To je krušnohorská kronika. To je krušnohorský uzlíkový písmo. Vy jste nikdy neviděl film Poklad Inků? Z tebe by měl Heyerdahl radost. Můžu? Ano. Kmen Krušnohorců, přátelé, sídl původně v oblasti Jadranu, zhruba mezi Splitem a Dubrovníkem. V 5. století využili Krušnohorci vpádu Hunů a věrni vždy své zásadě pomáhej silnějšímu, se tentokrát spletli a pomohli Hunům, kteří byli poraženi v bitvě na katalánských polích. Ke cti Krušnohorců je třeba dodat, že pomáhali Hunům přesně 10 minut, než zjistili, že je všechno v obráceně. V tom udělala kravička. Bů. Prosím. Tady to někdo přeuzloval. No. Tady je uzlík jako kráva. A to opravit. Přesto byli vítěznými Římany vyhnáni a místo slíbených Alp, které chtěli obsadit, obdrželi neznámé hory na severu slovanských Čech. Prosím vás, můžete mě říct, co to teď děláte? Já to znám, to je dlouhý. To tady budete spát, teď? Prosím, to je strašně dlouhý. Prosím? Je to strašně dlouhý, já to sleduju. A kde máte ty krušnohorský vynálezy, jak jste říkali, že přinesete? Oni ty krušnohorský vynálezy mají sebou, a dokud se ten vláza nevymotá z té kroniky, tak se nehneme z fleku. Dělejte, ale jsme v časovém presu. Dělejte, jak chcete, ale my musíme pokračovat v programu. Nedá se nic dělat. Mám to. A tak Krušnohorci, přátelé, vedení praotcem Krušinou, vystoupili až na památnou horu Klínovec. Na počest Krušiny byly hory nazvané Krušné. Vojevůdce Krušnohorců Venda zde se svým oblíbencem Bohatýrem Jendou založili první krušnohorskou osadu nazvanou příhodně Teplice. Přátelé, Krušnohorce byli... Halo, režie, slyšíte mě? Okamžitě rozjeďte písničku. Písničku máte tam připravenou, jeďte! Což je přibližný odhad. Denně šeptal jsi mi lásko, lítal domů i naskok. Jsi muž v nejlepších letech, máš svůj obtisk i v dětech. Když se na tebe ptají, co mám jim říct, že se zvrátit jen nestih z jedné služební cesty. Že jsi musel jet někam, že se té dálky lekám, ženskou samota bolí, dál však hraju svou roli. Lásku někdo nám vykrad, přesto čekám, že zítra snad, vždyť já jsem tvá stála, šťastná i zmála, stále tvou ženou. Už si připadám skoro, věrná jako pes Goro. Nejsem svůdná už ničím, tak se pomalu ničím. Měl bys konečně chápat,
není těžké mít chlapa, jenže nechodím nikam, jenom důrazně říkám naposled, že já jsem tvá stála, šťastná i zmála, stále tvou ženou, jsem tu jak náleží, já jsem tvá jistá, tvůj bezpečný přístav, až se k nám vrátíš zpátky z cest, zase ti šálu budu plést, stále tvá stála, šťastná i zmála, stále tvou ženou, jsem tu jak náleží, já jsem tvá jistá, tvůj bezpečný přístav, jen řeknu tady jsem a tvá, jen řeknu tady jsem, jen řeknu tady jsem. Televizní obrazovka teď bude patřit všem příznivcům, ale i odpůrcům naší populární hudby. Pokusíme se totiž rázně ukončit všechny polemiky o úrovni textů našich populárních písniček. Často přece slýcháme otázky typu je to poezie, není to poezie. My se přikláníme k názoru, že je to poezie. Ano, je to pravda. Tvůrci tohoto pořadu trpělivě sbírali písňové texty a vznikla z toho pozoruhodná básnická sebranka. Sbírka. Sbírka. V nastudování předních pražských herců si teď poslechněte výňatky z této sbírky a vychutnejte krásu veršů, které nás obklopují. Básnický epos jsme nazvali Večerní sebranka. Selanka. Večerní selanka. Přeji vám hluboký umělecký zážitek. Dnes byl den, super den, plný vášně, plný změn. Dnes byl den pro lásku jako stvořený. Dnes byl den, super den, vyšli jsme si spolu ven. Dnes byl den skutečně jako vysněný. Poslouchej, Evičku, co to máš za tričku? No to je senzace. Já jen koukám. Otoč se, maličko. Řeknu ti, Evičko, padne ti bezvadně. To je sen. Doufám, že v něm budeš dneska venku. Doufám, že v něm budeš v noci spát. Počkej, jak tím tričkem naštveš Lenku. Já se na to tričko koukám rád. Rodinnou idylu přerušil svým příchodem syn obou rodičů. Je to hokejista, který se ovšem neustále trápí tím, že neumí dávat góly, pouze... Nahrávám. A to mi trvá chvíli. Nahrávám. Blížím se k cíli, nahrávám s nevšední pílí. Nahrávám. Tak, jak jste dneska hráli, chlapče? Hráli jsme kličkovanou, však... Kamaráde, já jsem vyhrával. Žárovkou otočím, a bude tma.
Víš přece, jak ta hra končívá. V zápětí přichází domů i dcera, aby oznámila rodičům radostnou novinu, že už si konečně našla chlapce. Já už taky jsem rezervé. Já můžu si říct rezervé, že výsadou je méně či víc. A mladíku, že jsem tak směla. Jaké je vaše povolání? Vymyslel jsem spoustu nápadů. Au. Jak podporovat dobrou náladu. Au. Hodit klíče do kanálu. Sjet po zadku holou skálu. V noci chodit strašit do hradu. Má drahá, dej mi víc. Má drahá, dej mi víc. Má drahá, dej mi víc své lásky. Pardon, nerad ruším. Já jenom teď malé upozornění. Přátelé, za chvíli bude následovat sdělení našich herců, že se za tento výkon zříkají svých honorářů. Já nechci skoro nic. Já taky nic nechci. Já nechci vůbec nic. Já vůbec. Já chci jen pohladit tvé vlásky. No, tak. Tak dobře, ale čím se vlastně živíš, Lucinku? Já bych chtěl vidět nějaký výsledek tvé práce. Text k téhle písni jsem psal já. Tolik nocí. Sám. A sám. A teď vážně trému mám. Já touhle písní chtěl jsem říct, že tě rád mám. A nic víc. Přestože znám jich na tisíc. Přátelé, v zápětí se ovšem ukáže, že otec je nejenom znalcem populární hudby, ale že je dokonce sám aktivním hudebníkem. Ty se jen chválíš. Neposloucháš stouny. Tak se sotva může tvou ženou stát. Něco se pálí. Jo, volali louny. Prej, že tam máš zítra s kapelou hrát. Máš hrát. S kapelou hrát. Jenomže samozřejmě každá rodina chce vědět, co si takový nápadník přináší sebou do manželství. Prosím. Pěnu, svůní jablečnou, vyvanulý sprej, telefon, co z ustřihla mu šňůru, knížku. Krásně zbytečno. Skončili jsme. Jasná zpráva. Proč o tebe zakopávám dál? Projít bytem já, abych se bál? Skončili jsme. Jasná zpráva. Není komu z okna mávat. Jasná zpráva. Rup, co nemá líc.
Tak skončili šťastně jedny námluvy. Ano, říkám šťastně, jak ostatně vyplývá ze samotného závěru naší básnické poemy. To se oslaví, to se oslaví, než to naše mládí stáří unaví. To se oslaví, to se oslaví, prohloubí jen ten, kdo se moc nebaví. To se oslaví, to se oslaví. V 16.05, když projel nákladní vlak na Prahu, uchopil hradlař Karel Berka nůž, opustil pracoviště a vydal se po trati. Byl klidný, slunečný den. Traťový svršek se zelenal bohatými trsy od kvetlých pampelišek. V Poříčí, šel nádražák na mlíčí s nožem v ruce mezi Pražce. Než příští vlak profičí, bude píce králičí, dávno v tašce, dávno v tašce. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Jak Berka podřezával jednotlivé trsy, všiml si, že není na trati sám. Poblíže vjezdového návěstidla v poloze stůj spatřil Marii Reskovou, která pevně rozkročena v kolejišti plnila mlíčím svůj proutěný koš. Nádražák zakřičí, kam to chodíš na mlíčí, kam to chodíš na lupení. Starej se o sebe, řekla madla pro sebe, ale Berka hluchý není. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Hradlař Berka nejprve Reskové po dobrém vysvětlil, že na mlíčí, které je u dráhy, má nárok on, jelikož je také u dráhy. Ale žena se dál oháněla svou zrezivělou kudličkou. Když mu doslova pod rukama podřízla nejlepší trs, hradlař pocítil nával krve do hlavy a na pešuňku se zablískl jeho ostrý nůž. U božáku zarudlí, když chceš, tak pojď na kudli, ajzn boňácká ty zmíje. Dráze patřej mašiny, všecky Pražce a Šíny, ale mlíčí obecní je. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Tou dobou jel zmíněnou tratí ve své služební drezíně inspektor jihozápadní dráhy Kulihrach. Tento čerstvý vdovec býval často mrzut, ale dnes měl dobrou náladu a za jízdy se kochal pohledem na členitou českou krajinu. Ještě že si vybral inspekční cestu právě dnes. Na nože, nedošlo jen proto, že zčista jasna věl mezi ně. Inspektor státník drah, doktor Václav Kulihrach, na drezíně, na drezíně. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Kdo z nás Čechů není chovatel? Ani inspektor nebyl výjimkou, proto měl pro oba zápasící pochopení. Aby zabránil dalším sporům, všechno mlíčí zabavil, neboť měl doma slušný malochov českých strakáčů a své inspekční cesty rád spojoval s cestou za krmením. Povídá, ty Karle, ty máš služku na hradle, ať už si tam, ať už si tam. Vás madlo, s očima jak zrcadlo, doufám víckrát nenachytám. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Rozhostil se vlahý podvečer. Kolejnice vyhřáté celodenním slunečním žárem se leskly a vzduch nad nimi se tetelil. Telegrafní sloupy podél trati hučely svou monotónní píseň dálek, doprovázenou stakatem cvrčků a zvonkohrou chráněného železničního přejezdu. Dobře to dopadlo, Berka spěchá na hradlo, aby pohnul semaforem. Když návěst přepíná, jede kolem drezína a v ní madla s inspektorem. Jo,
na železnici. Dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Jo, na železnici, dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Vážení přátelé, já bych vám teď chtěla zaspívat jednu takovou písničku. Co je to? Prosím vás, co to tady těm lidem vykládáte? No, že jim chci zaspívat takovou jednu písničku, jsem si myslela, že jsem na řadě. Kdo vám to řekl? No, vy sám v zákulisí jste řekl, že už mám jít. Jenže vy jste mě nenechala domluvit. Já jsem sice řekl, běžte už. Jenže to nebylo celý. Vy jste šla na scénu, ale já jsem myslel, běžte už do... Do první garnitury. Zpěvaček, rozhodně patříte. To ano. Ano. Víte, jenom, že jsou tady nový směrnice a ty směrnice nás přímo opravňují k namátkovým kontrolám. Víte, ukažte mi svůj spis. Vy zpíváte dlouho už teda, musím říct. No, půjdeme k nástroji. Vyzkoušíme si taky rozsah. A pěkně rychle. Helejte, co to tady čtu? Vy se při zpívání taky slíkáte? No dovolte. Dovolte, jaký dovolte? To tady čtu napsaný. Helejte, rozsah. Dole fis, nahoře bez. Des, to je tón, snížené de, jo, des. Překlep. Stačí, máte pravdu, ano, je to děs. Děs. No děs, no, tak jdeme dál. Poslouchejte, vy máte docela slušný rozsah. Vy byste mohla zpívat v opeře, pojďte sem. Zkuste třeba Rusalku. No, jenže to není Rusalka, to je árie vodníka. Já myslím od Dvořáka. Samozřejmě od Dvořáka, ale taky vodníka. Alejte se, nebuďte vtipná. Jo. To nechte na nás. Vy nám radši řekněte, co vůbec chcete zpívat. To by mě zajímalo. Minutový valčík. A to už v repertoáru nemáte nic kratšího než ten minutkový valčík. Ne minutkový, minutový, to znamená, že trvá minutu. Minutkový, ten by trval 20 minut. No. To je pravda. A ve špatný hospodě možná i díl. To já nevím, ale tohle je minutový valčík a složil ho Chopin. To je ten srandovní. To byl Chaplin, tohle je Chopin. Čti Chopin. Jo. Ty čti Chopin a vy nám vlastně teďka můžete říct, v čem to hodláte zpívat. No v tomhle to je kostým. Co? Já normálně vystupuju. Tomuhle říkáte kostým. Prosím vás, kde jste to vzala? Jsem šikovná, no. Kostým se dovedu spíchnout sama. To je vidět, no. A když... Nebuďte ironický, jo. A podívejte se, když už jste se konečně dostala do opravdu Nobel programu, jo? To už jste si nedokázala spíchnout něco lepšího? No promiňte, pánové, kdybych to věděla, tak bych si udělala večerní toaletu. A co pak to ještě dneska možná zvíhnete? Ale to já jsem si například udělal odpolední, no. Já dvakrát. A hleďte se, co to máte na hlavě? Moderní účes. A co má být? Jo, to je moderní účes. Moderní účes. Helejte se, a co je to tohleto tady, co to máte? Jsem si jeden pruh obarvila na zeleno, to některé hvězdy dělají. To je novinka, to hvězdy dělají. Tak přátelé, dávejte dobrý pozor, to je zajímavý okamžik. Dívejte se, tak tohleto, to je ve skutečnosti zelená vlna hvězdy. Autorská dvojice Frédéric Chopin, Ivan Mládek, původní název Minutový valčík, česká verze v osvětové besedě, zpívá Petra Janů.
Vážené dámy, já vás mezi námi pěkně vítám, pane, vítám, co tu chcete jinam, jděte, my se, pane, omlouváme, my tu máme módní přehlídku jen pro ženské, je to od vás nespolečenské, tak už rychle vypadněte, děkujeme, litujeme, jděte, ale trochu dále, hledáte tu asi hlavní sál, ten, co probíhá tam velký bál, takže pane, na viděnou, tedy milé dámy, konečně jsme sami první manekýna Marešová, zina, může klidně vyjít, předvede vám naraz, bungel nový podvazkový pás, novou podprsenku dovezenou zvenku, muž by asi řekl si, že je trochu sexy, co tu zase kruci děláte, vy kluci, tady není žádný bál, tedy milé dámy, snad už budem sami manekýna, druhá paní Eva, druhá košilku má kratší, je to pro ty mladší, barva modrobílá, kvalita IA, punčochy jsou české, ale velmi hezké, vyvážíme my je také do Anglie, vypadněte mistře, ale pěkně bystře, už toho má. Správné dveře mívaj klíč, osvětový dům není žádný průchodák. Vy v tom triku držte kliku, manekínko, paní inko, župán, svatr, rychle pojďte, její módní prádlo spodní je spíš inu, jen na zimu, košilka je vypasovaná, ale není vypasovaná, šila si jí paní inka, noční model víla, předvádí vám míla, přes látku je vidět, nemusí se stydět. Proč pak paní v triku nedržela kliku, už sem čumí zase chlap. Takhle už to nejde, každou chvíli vejde někdo, kdo nás ruší, co pak se to zruší, odvezí mi vzadu velkou barikádu, uděláme z židlí a to hned. Ano, dobře, holky, ještě tyhle stolky vydržet to musí, ať to teďka zkusí. Stěžovat si budu k řediteli, budu zatrhne vám příští bál. Jsem lepší než Chopin. Ano. A pro vás bych, Haničko, dokázal složit třeba hodinový valčík. Haničko, tady nesu vzkaz z režie, že prý máte využít nějaký hluchý místo v tomhle programu a přečíst tohleto odhlášení, jo? Co má přečíst? Odhlášení! Vidíte, hluchých míst je tady spousta, tak to půjde. Tak já to odhlásím hned, ať to mám jo, za sebou. Dobře, dobře. Vážení televizní diváci, krátké přestávky bych teď ráda využila k tomu, abych vás seznámila s některými pořady zítřejší programové nabídky. Na prvním programu budete sledovat... Teda opravdu, Haničko, vás je radost poslouchat. Opravdu to je pochutnání pro diváka. Opravdu ten hlas nádherný, to je opravdu paráda. Právě ten hlas. Vy byste, Haničko, to odhlášení mohla přímo zpívat. Zpívat, tak se napad. Přeháníte, ne, opravdu, přeháníte. Haničko, nepřeháním. Nepřeháním, zpívejte. Ani trošičku nepřeháním. A opravdu, zpívejte. Pro vás, Haničko, já zhudebním všechno. Všecko. Přehled zítřejších pořadů. Na prvním programu od 12:30 začíná sportovní odpoledne. Budeme ve chvíli odpočinku sledovat za rembu zdvíhat činku. Podvečer se nám pak přihlásí tradiční předpověď počasí. Na druhém programu ve 20:10 proběhne jedna z přečetných besed. Jako vždy přesně na minutu ozve se znělka a zimutu. Na prvním programu inovace je tématem večerní inscenace. Starosti zahoďte za hlavu, přeji vám příjemnou zábavu. Teda ta byla výborná, opravdu výborná. Ta hudba, veď? Ale ne, Hanička byla výborná, výborná. No tak ale půjdeme dál, co? Haló, režie, slyšíte nás? Přepojte nás do studia, ať taky víme, co se tam děje. Přátelé, děkuji. Přátelé, to zdaleko ještě není všechno. Některé krušnorské vynálezy jsou přímo pohádkové. Tak třeba tohleto. To je bezedná slánka. Ale to je opravdu... To je opravdu pohádkový vynález. A z toho se pořád sypala sůl? Ne, do toho se pořád sypala. To je moc hezké. Mě zaujalo tohle. Tohle vypadá jako Rubíková kostka, ne? To je Pepíkova krušnohorská kostka. Aha. No, vidíte, oni mohli být slavní.
Kdyby to dotáhli do konce, tohle nedotáhli do konce, ne, ten nápad. Oni to dotáhli do konce, ale Krušnohorci neuznávali barvy. No ale to potom ale nebylo moc těžké složit, že ne? No tak já jsem to složil za 3 minuty. Co máte schovaného tady, prosím vás? No, Krušnohorci, přátelé, byli velice čistotní lidé a jako první na světě vůbec používali umyvadlo s kohoutkem. Já bych prosím pěkně demonstroval. Přátelé, toto je velice zajímavá věc. Tohle, co držím v ruce, je pepinův hrnec. To je vlastně takový předchůdce toho dnešního papiňáku. To je úžasné. A to je napevno takhle? Ano. Můžu se něco zeptat? Jak z toho Krušnohorci dostávali to maso ven? To byl druhotný problém. Krušnohorci nikdy nedostali to maso dovnitř. Co je tam ta taška? Tohle to by mě zajímalo. Tak tohle to je krušnohorská lanovka. Tohle je krušnohorská lanovka? Ne, tohle je krušnohorská lanovka. Taška na lano. Šli Krušnohorci do hor. No, možná, přátelé, nerad bych zapomněl na snad nejdůležitější krušnohorský vynález. Ano, to, co vidíte, to je kolébka světové elektroniky. Krušnohorci... Já jsem si ji představoval jinak. Mladí Krušnohorci již tenkrát se seznamovali prostřednictvím počítače. No tak to snad ne. Ano, chlapci a děvčata se scházeli u této ošatky a při počítání hrachu navazovali své první kontakty. Takže tohle je vlastně takový předchůdce toho dnešního kontaktu. Tento kontaktní hrách později upadl v zapomenutí a připomněl nám ho až vynález kontaktní čočky. Vy jste nám před natáčením říkal, že ten poslední Krušnohorec, že umí taky hezké krušnohorské lidové písničky. Je to pravda? Mohl by, myslíte, i tady před kamerama? Jako pod vaším citlivým vedením? Jo, to by byla velice hezká tečka za jeho návštěvu ve studiu. No ale je tady problém. On, když zpívá, tak se doprovází hrou na pilu, smyčce. Vy máte pilu? Jo? Ne. Aha, ale oni nám slíbili, že tady pila bude, když přijdeme do studia, a ona tady není. Bude ta pila? Nám v režie, bude ta pila? Bude. Mlčení znamená souhlas, přinesou ji. Prosím vás, co je tahle ta stavebnice? O tom jsme ještě nemluvili. Tohle to je papírový krušnohorský motor. Na svou dobu převratný vynález. Ale to je opravdu z papíru, že? No, to jo. Aha. Jak to pracovalo? Jednoduše, moment. To je krásný. Ale... Hej! Schoří vám to! Nevadí, to je spalovací motor. Podívejte se, přinesli vám pilu. Tohle snad... No je to pila. Jo, ale to nejde přece tohle. Ale tak, s tímto. Ale on se si zahraje. No možná. No tak, pane. Jestli... I když vzal jsem do smyčtu. Vzal jste do smyčtu, výborně. Kdybyste byl takhle stav. Prosím tě, nenechej se prosit. Zaspívej nám krušnohorskou lidovou. Tudy se stane vede k mému srdečku. Ponechte si, paní mámo, vaši srdečku. Nechte se s ním vypotit. Já jsou papoujám. Já jsou tou boha, potom si ho krvím. Já jsou srdečku. Vaši srdečku. Nechte se s ním vypotit. Skáču batou, já mám holku suzenářský pěkně bohatou a tudy se stane vede k mému srdečku. Ponechte si, paní mámo, vaši dcerečku. Nechte se s ní vypotit, skáču batou, já mám holku suzenářský krásnou bohatou. Nechte se s ní vypotit, la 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 la.
Hruze. Ošklivý. Na to nedá koukat. Co s tím budeme dělat? Teďka by to chtělo rychle něco. Ale víš co? Běž okamžitě, odemknout dveře studia a pusť dovnitř ty královny krásy. Jo, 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 to je nám. Přátelé, řekněme si to zcela na rovinu. My jsme se tak porozlíželi a zjistili jsme, že tady dosud chybí instituce, která by tak nějak systematicky dohlížela na kvalitativní ukazatele našich herců. Proto jsme jak si to vzali do vlastních rukou a založili jsme novinku. A ta novinka se jmenuje Středisko vrcholového herectví. Počítač nám vytipoval první frekventanty a dovolte, abych vám je teď představil. Jsou to herci Jiří Sovák a Josef Dvořák. Asi se ptáte, jaký to má smysl. No, je třeba si uvědomit, že řada starších a pokročilých herců nám zapomíná základy, které se nám mládí naučila. Já jenom k tím základům ještě, to občerstvení, pardon, to je pro nás připravený? Berte samozřejmě, my nezapomínáme ani na zásady správné výživy. To je švestkový kompot. Berte si. Přátelé, asi si teď řeknete, že se jedná o herce, kterým zdánlivě nelze v jejich herecké práci nic vytknout. Jenomže my jsme je nachytali na švestkách. No, tak dáme se do práce. Dáme se do práce, tak třeba vy, pojďte, to je jedno. Tak. Čeveče, vy si asi možná ještě vzpomenete,
že základem herecký práce je etída. Je herecká zkratka. Etída. No. A tohle my tady teďka budeme přeskušovat. Takže kdybyste nám tady předvedl takovou etídu, třeba ranní vstávání. No, hrajte. Ranní vstávání? Čí? To je jedno. Ranní vstávání kohokoliv. Třeba ranní vstávání anglického krále, nebo no, nějakého. Stačí, stačí. Říkáte anglický král? Ano. Prosím. Člověče, řekli jsme vstávání, ne spaní. Kruci, ty jsou dneska ostrý. Anglický král, pokud prosím pěkně mám informace, tak nestává nikdy sám, prosím pěkně. Toho budí komorník, nejlepším případě tedy komorná. Tak to vidíte, no. Pardon, ale já bych jenom... Nechci rušit etídu, ale kdyby se dostavila komorná, já bych také rád ulehl. Prosím vás, nechte toho. Helejte se, jde nám hlavně o tu etídu, jo? Tak pozor, jako budík, No snad taky zamáčknout, ne? Ne cigaretu! Budíka zamáčknou! Ale poslíšte, jak když hraju anglického krále, tak ho vždycky vidím z toho negativního hlediska jeho vlastnosti. Víte, já tady vlastně hraju takového zhýralce, který se probouzí po probouřené a rozbouřené noci. Chápete? Zhýralce, který... Ano, umíme si to živě představit, jo. Helejte se, radši přistupte k rannímu oblékání, to bude jistější, jo? Tak to už je jednodušší. Pepičku, půjč mi drobný. Jo, pardon. Děkuju. Prosím. Člověče, co to děláte? Právě jsem si nasadil korunu. Výborná je týra, teda to dejte. No. Sedněte si. Helejte se, to bylo opravdu výborný, ale nic moc. Máte vy vůbec nějaký herecký vzdělání? Třeba damu? Nemám damu. A. Ani jamu? Ani jamu. Nechte si své poznámky. Pardon. Nechte si své poznámky. Znáte to, kdo jinému? Jamu kopá. Pojďte, jste na řadě. Helejte se, vy nám teďka Dvořák, co byste nám tady... Vy nám teď tady prokážete, to je u herců totiž strašně důležitý, prokážete svoje morálně volní vlastnosti. Prokažte. Jo, to můžu to. Jo. Já jsem v poslední době poněkud morálně volnější, tak... Nechte si to. Hrajte. Situace. Ano. Hrajete Sirána. Tak. Jo? Hraju Sirána. Ale kolikrát i večery. A kolikrát si hraju večery, radši než rána. To je sice hezký, no ale hrajte toho si rána. To je sice vtipné, víte, ale my si v našem středisku vrcholového herectví na legraci moc nepotrpíme, víte? Hrajete si rána a svůj širák odhazujete v dál. Proveďte! Provedu! Brk mě znervozňuje. Svůj širák odhazuji v dál. Jo, tak. A o to jde. Jo, to je ta situace. Jo. Ne, pozor, přestat, jo. Teď k nám jde o to, jak se teď zachováte. Jo, helejte se, vy jste právě svůj širák odhodil v dál. No, chtěli jste. No, jo. Jenomže širák, jaksi erární, jo? Vy jste hodil mezi diváky širák erární, neboli ze státních peněz kupovaný, neboli širák nás všech. Jo?
my všichni jsme vám tak nějak svěřili širák, náš společný, a my jsme vám umožnili, abyste hrál si rána. Jo, já chápu. A mým úkolem je teď... Ano, hereckými prostředky ovšem, hereckými prostředky. Dostat ten širák zpátky. Jo, situace. To je situace. Tak, hrajte. To je situace. To je... Provedu. Ale nevím, kde je moje. Svůj širák odhodil jsem vdál, leč nebyl můj, byl náš erární, všichni jsme na něj pracovali a potřebuju ho zpátky. No tak už nás vrajte mi ten širák. Přeci dneska už si může širák každý koupit za svý peníze, že? Dneska už nemusíme chodit do divadla čekat, až na nás od někud přiletí širák. Nevracej. Hraj to zevnitř, zevnitř to. Já to začnu rád zevnitř. To, přátelé, mě nezáte. Já jsem svůj širák odhodil vdál a vy riskujete. Já skutečně, já můžu začít, jako já přitvrdím. Já nasadím nejtěžší kalibr. Já se znám dokonce osobně s majorem Zemanem. Začne vyšetřování. Necůjte se. Navolte širák. My vás probereme jednou po druhým. A nebude to... Hejte, já jak vás tak pozoruju vzadu, kdyby tam prokurátor hodil 20 let, jak si to rozeberete, ani nemrknete. No dobře. Tak jsme si zatleskali, vrátíme si širáky. Ty mě vyhodíš z práce, prosím vás. Pro ztrátu důvěry a pro ztrátu širáku. Pro boha, vrajte mi ten širák někdo. O, děkuju. No, díky. To už je jiná etída. Zrovna jsem se rozehrál. No vím, to by se ti, to by se vám líbilo. No, helejte se, tak nic moc zatím, že komise, co? Nic moc. Ale až do teďka to bylo lehký, víte? Teďka přistoupíme ke třetímu bodu naší takový tý herecký zkoušky a teď bude vaším úkolem kolektivní souhra. Jo? Vy nám teď předvedete tady na scéně, jak ctíte navzájem partnera, jak umíte navzájem se doplňovat, jo? Ano, ano. Tak, připravte se a budete nám tady hrát... Co nám budou hrát? Mušketýry. Tři mušketýry, tak. No jo, ale... Víc jenom dva. Nevadí to? Jste tři mušketýři plus minus. Jo. Jiná. Má pravdu, původně tři mušketýři byli... Taky čtyři. Čtyři, no, byli. Takže proč nemůžeme mít dva? No, ano. Situace. Jste tři mušketýři a čekáte na čtvrtého. Pardon, já nechci být šťoura, ale jsme dva mušketýři a čekáme na třetího. Na čtvrtého. Protože čtvrtého sebere. To je jednoduchý jak facku. Vy jste dva, dneska máme třetího. A čtvrtého se bere. To je zápletka! To je, pane, zápletka! To by nevymyslel ani Dumas! Dumas? Dumam. Na čím? Na čím? Kerej jsem já? Aha, kerej... Kerej jsme kdo? Do. Portos Athos. Portos Athos. Portos... A kdo? Athos. A ten Tos, co je to zač? To budu já. To budu já, určitě, že? A? Tos, to je zkratka. Továrna na obráběcí stroje. Tos, no to jsem já. To, teda já jsem obchodní náměstek. A to je výborné. To jsme vlastně kolegové, protože já jsem Portos, portugalská továrna na obráběcí. Ale no. Je to možný, pane kolego, takový setkání? Hlejte, my bychom mohli začít obchodovat. Spolu? Do. Prosím vás, pozor, já jsem totiž devizový Portos. Všem vy byste chtěl se mnou obchodovat. S čím? Příkladně vy jste obráběcí, já jsem obráběcí. Počkejte, vy vůbec netušíte, že D'Artagnan pracuje na zahraničním obchodě. No, my bychom mohli zainteresovat. My bychom ten kšeft mohli rozdělit na tři díly. Sakra, to je chytrý, až je to skoro český. Že jo? To
znamená, kdyby to náhodou prasklo, D'Artagnan půjde sedět za nás. A my schrábneme jeho díl, protože jeden za všechny, všichni za jednoho. Tak co, Haničko, jak se vám u nás líbilo? Přijdete příště zase? Teda, Haničko, jestli příště přijdete, tak já vám napíšu úplně novou písničku. Hm? Ale napíšu vám ji na tělo. Začnu tady takhle a takhle půjdu dál a dál, no tak... a pořádá. Ty jeho chlípný nápady, to neberte vážně, to já si ohlídám tohle. Víte, ale měla bych jednu připomínku. No? Říkáte tomu gala super show, ale podívejte se na to své oblečení. Co, to není moc gala. Není to moc takže super, to byste no. Takže byste měli do příště vylepšit. Vylepšit, no. Vylepšit, nejsou fondy. No a právě proto jsem vám přinesla dárek. Je to černá láska? Dostali jsme na frak. V vaší kapitulu v krušnohorském životě přátelé tvořili krušnohorské svátky. Krušnohorci slavili kdeco. Autor kroniky uvádí, přátelé, že krušnohorci slavili skoro, hej, 364 svátků ročně, jo. To znamená, že na každý den, že jenom jeden den byl pracovní, hej, kam jdete? Přátelé, jenom jeden den byl pracovní. Nejhorší na tom je fakt. Halo.